Tak zdravím kamarádi, já jsem Adam Volný, vítám vás na dalším YouTube kanále diváci a tentokrát vám ukážu něco zase o kompu, který jsem vlastně sehnal, a na tom kompu je něco special. Bude těch kompů samozřejmě více, tady ten už se budu zbavovat, tam možná některé ty díly určitě do někomu dám, asi jenom na nějaké retro možná staré hry nebo prostě něčemu, na nějaké to využití. Jinak tam už vlastně nemá, jsem se na něco lepšího. A to dokonce jednu takovou zajímavost. Tady ta deska, jestli to jde dobře vidět, tak má AGP slot i PCIe Express 16. Čiže to má kombinovatelné dvě grafiky. Že tady vlastně to musím povolit asi, nebo nemusím to odpovolovat. Asi jo, tady ta pačka už je asi zlomena. To povolení té grafiky. Takže tu je jedna grafika do PCIe Expressu, kterou mám taky tak víceméně za odvoz. Už bude fungovat. Pak je tu ještě taková do AGP slotu. AGP slot tady je taky tu pacičku, no, musíme povolit. No, to nemusíme, a je tady druhá. Jestli to jde dobře vidět, co to je za druh, abych to ukázal. A to je nějaký Gigabyte. Tady to je vidět. 9264. Nějaké DH. Prostě to je do AGP slotu. Tady ta deska má, ještě dokonce má i PCIe Express. Jeden slot, kde jde upravit, že tady, když to uříznete, tady když tuto zapadku vypílujete, tak tam můžete dát normálně grafickou kartu druhou, kdyby odešla nebo do slajdu, jste ji nějakou chtěli menší naplnit, co se tady nevleze, protože to je ten větráček. Dokonce jsem vlastně ty grafiky, já jsem měl dojít do PCI slotu, grafiky asi možná nějaké vodu jsem možná sehnal, ale ty tady aktuálně nemám, jsem se nechal v autě. Dvě dokonce jsou, takže možná, že by šli do slajdu. Nějak to ještě funguje, musí zjistit, co jsou zač. Tak pak to už má SATA sloty, což se hodí, tam můžu dát 500kový harddisk a 64kový mám taky malý notebookový. Takže pak tu byla nějaká síťová karta, no dvě sloty DDR1 ještě, myslím. Staré. To je ta z těch lepších desek. Takže tu je konec. Pak tu ukážu ještě jednu zajímavost na tom druhém, takže grafické karty se budou hodit u jiného. Uvidíme, co z toho zprovozdíme nakonec. Při nejhorším se hodí ta case. Takže to má čtečku karet, tuším. Jo, mi se taky dá použít. Je tu druhý krám. Samozřejmě bude víc, ale ty už jsou nepoužitelné, nebo použitelné možná budou, vidím, jestli budou fungovat. Tady vyhora, že tu jsou 4 sloty. Jo, prostě to už může mít 4 GB, což už prostě takový standard. Jo, dneska už možná to je podstandard, ale takové to standard na ty kancelářské práce, kde běží Windows 10, Windows 7, Windows nebo Windows 8. Jo, prostě takové ten tež. Už má prostě Express. Jo, dokonce to mají víc těch, dokonce to mají dvojkový a jedničkový PC Express. Co tam bude ještě za procesor, vidíme, SATA, že? Prostě vidím, že tady na konci má i více těch portů, nevím teda k čemu, nebo to jsou vlastně ty interní USBčka, super, takže to má 3, takže tam toho půjde vyřešit víc, vím, to je asi interní USB podle toho, jak to vypadá. Tu samozřejmě tu má ještě tu tlačítka, to tu není zapojené, vidím. Tady se ještě, tady jsou ještě nějaké USB porty. Takže to ještě k tomu bude na zapojení. Co bych tu dodal, zatím jsou tu nějaké rámky, tady budou celkem 4 GB. Myslím, že jsme složili. Plus tady zkusíme dát tu grafiku lepší a uvidíme, jestli nám podaří tohle, tak se samozřejmě použijeme tento. Když tady ta bedna je hezčí, no, jestli to nedáme nakonec do této bedny. Když tady už mám dokonce i ten držák, všecko, tak no, to nechám i v tomhle. Možná ten předek bych vyměnil za ten, jestli to bude kompatibilní s tímto. Takže to asi k tomu videu všecko. Můžete se tím pádem těšit na další videa. Mám ještě jiné, tady nějaké Athlon 64, tak uvidíme. To je možná nějaké dvoujádro. Tak jo, tady to bude asi k tomu vše.